odře se našel další zřejmě mamutí zub. Bohumín poděkoval za zásah v paneláku a Jurákovi oslavili zlatou svatbu. Už tuto sobotu 12. září uctí hlasy kostelních zvonů památku 11 obětí úmyslně založeného požáru v panelákovém bytě v Bohumíně. Zvony spustí přesně v 17 hodin a 45 minut a budou znít symbolicky minut 11. Mám pro vás další zářijové zprávy. Dobrý den. Kolonie domů v Okružní ulici, fotovoltaická elektrárna pro sportovně volnočasový areál Bosporu nebo elektrická přípojka k prvorepublikovému pěchotnímu srubu u Starého Bohumína. Také o tom jednali radní v pondělí 7. září. Zároveň dál sledují opravy v bytech věžového domu v Nerudově ulici, zasaženého požárem. Jedním ze zásadních bodů zářijového jednání radních Bohumína byla proměna tzv. Červené kolonie v ulici Okružní. Půjde o jednu z největších zakázek za poslední roky. Je to takový přelomový okamžik, protože se jedná vlastně o největší zakázku v dějinách města. Ta výše té zakázky podle projektu dosáhne někde ke 120 milionům korun. My předpokládáme, že ta výsledná vysoutěžená cena bude nižší, ale prostě s touto částkou kalkulujeme v první fázi. Předpokládáme rozdělení té akce na dvě vítězné firmy, aby ten objem prací byl zvládnutelný i pro více firem. Předpokládáme, že ta akce bude realizována v letech od, vlastně už tehdy už začala, od letošního roku do roku 2022. Tam předpokládáme, že první nájemníci, pokud všechno dobře klapne, tak by se mohli stěhovat na konci roku 2022 do těch bytů. Také jste se zabývali balíkem dalších výběrových řízení. Znovu jsme vzali na přetřes mola u Vrbického jezera, na které jsme získali dotaci. Je to zakázka za zhruba 10 milionů korun. V letošním roce už se vysoutěžila, bohužel malý zájem firem nakonec dopadl tak, že ta zakázka musela být zrušena. Firmy nepodepsaly smlouvu, došlo k úpravě toho projektu ve vztahu k materiálu, z kterých bude to molo vyrobeno v návaznosti na to, aby splnilo veškeré normy, takže zkusíme vysoutěžit znovu a pevně věříme, že ten zájem bude tentokrát vyšší. Z dalších výběrových řízení je zajímavá záležitost ohledně výstavby fotovoltaické elektrárny na sportovní hale na střeše. Také další akce, na kterou jsme získali z části dotaci a z části bude financována z prostředků, které nám zůstávají jako vyrovnání z kotlíkových půjček. Je to akce za zhruba 3,5 milionu korun. Proběhne osázení té střechy, panely, připojení posléze k síti a bude dodávat elektřinu tato fotovoltaika nejenom této hale, ale věříme, že i do celé sítě. Předpokládané náklady jsou někde kolem 4 milionů korun a myslíme si, že v průběhu září příštího roku by všechno mohlo být spuštěno, aby se ušetřili i na sportovní hale provozní náklady. Rozhodli jste rovněž o pokračování projektu Jubilanti. Jubilanti je tradiční projekt zaměřený na naše pedagogy, kteří ať už odcházejí do starobního důchodu, anebo se dožívají nějakého významného životního jubilea. Je to akce, při které se naši bývalí kantoři a zaměstnanci škol mohou se jít podebatovat a vždycky je to velmi příjemná akce v závěru roku, kdy je příležitost zase zhodnotit to, co se tady i nejen ve školství v Bohumíně stalo. Jedna z největších oprav letošního roku v rámci školních budov. Hned na počátku září uvedli ve Skřečoni do provozu modernizovanou výdejnu školních obědů. Denně tady vydají až 160 porcí a původní zázemí už bylo značně zastaralé. Rekonstrukce byla důkladná, včetně podlah, rozvodů a obkladů. Masarykova základní škola, která pro výdejnu vaří, pak provoz doplnila mimo jiné novým elektrickým konvektomatem na udržení teploty podávaných jídel, indukční plotnou, moderní myčkou a dalším vybavením. Za opravu zázemí Bohumín zaplatil z daní 1 450 000. Nové vybavení stálo další 1 750 000 platilo město, zbytek Masarykova základní škola. Po prázdninách se děti vrátily do školy a také do provozu. Základní pravidla nejen při přecházení silnice připomnělo tématické dopravní odpoledne. Pohybové hry a soutěže nabídl klaun Hopsalín. Na dalším z mnoha připravených stanovišť si školáci pro změnu vyzkoušeli poskytovat první pomoc při nehodě nebo jak volat záchranku.
cyklistické dovednosti pro změnu otestovala dráha plná překážek a nefalšovanou bike show předvedl Jan Sladký, vítěz českých i mezinárodních soutěží nejen v bike trialu. Akci s dopravní tématikou do hobby parku situoval hradniční odbor dopravy ve spolupráci s dobrovolnými hasiči ze Záblatí, Karvinským českým Červeným křížem a K3. Ještě 2 týdny je aktivní účet veřejné sbírky, která pomůže pozůstalým a zraněným při požáru bytu paneláku v Nerudově ulici. Aktuálně je na něm už více jak 2,5 milionu korun. Přes 700 tisíc přispěli lidé a firmy, zbytek dodal kraj. Zastupitelé Bohumína budou 14. září schvalovat příspěvek do sbírky ve výši 200 tisíc korun, 10 korun za každého občana. Kozy kamerunské můžete vidět například v Mauglího ranči v Hobby Parku. Mají tam velký výběh a stádo se má čele k světu. Nevšední pohled se ovšem naskytl i mimo tento areál. Pohotový kolem jdoucí natočil poblíž Mírové ulice tuto kozí modelku. Ukázalo se, že má domov jen opodál a občas podniká neohlášené výlety. Koza putovala k radosti majitele zpět do chlívku. Když řeka Odra na prahu nového tisíciletí vydala stoličku pravěkého mamuta, byla to senzace. Třenový zub s váhou kolem 2 kilogramů byl neuvěřitelně zachovalý. Jeho stáří odborníci tenkrát odhadli minimálně na 20 až 30 tisíc let. Teď se podle všeho historie opakuje. Našel se další, velmi podobný artefakt. Měl to být obyčejný výlet na raftu po řece Odře ze Starého Bohumína do polského Zabelkova. Nakonec se z něj stala cesta do pravěku. Věc nevšedního tvaru neušla pozornosti bystrého oka Josefa Skokana ze Záblatí. Každoročně tradičně sjíždíme meandry Odry koncem léta, kdy tentokrát měl premiéru i náš vnouček Vojta. A když už jsme projížděli, měli jsme projet asi půlku meandru, projeli jsme někde kolem rozhledny na polské straně, projeli jsme zrovna kolem takového ostrůvku, který vzniknul díky tomu, že byla zvýšena hladina Odry, tak jsme tam přistavili na kraji, tak jsem zahledl nějaký jiný předmět, který tam na to místo nepatří, tak jsem přistoupil blíž. A zjistil jsem, že to je nějaká skamenina nebo něco podobného, když jsem to vlastně zvedl do ruky, tak se mi to připomínalo něco jak ten mamutí zub, který je uložený v tom muzeu pod Zeleným dubem. O tom, že čtvrtohorní chobotnatci skutečně žili či procházeli Bohumínskem, existuje víc důkazů. Počátek čtvrtohor se datuje do doby před 1 milionem let. V tomto případě jde pravděpodobně o část zubu. Odborníci doporučili do doby bližšího zkoumání alespoň provizorní zpevnění motouzem. Ta voda asi slehla nedávno, takže ještě měl takovou strukturu pevnou, byl vymytý, omytý tou vodou. A postupem času už teďkom začíná pomalu vysychat, tak se začíná pomaličku drolit. Zkoušeli jsme ho doma vážit a váží zhruba 1,10 kg. Zprostředkovali jsme kontakt s archeoložkou Muzea Těšínska. Posoudila několik zaslaných fotografií nálezu a předběžně potvrdila, že by se mělo jednat o mamutí zub. Domněnku potvrdí až podrobnější prozkoumání. Muzeum projevilo o nález zájem. V roce 1959 byl na Bohumínsku objeven mamutí kel. O mnoho let později, v roce 1999, našel Radek Nadaži ze Šunichlu mamutí stoličku. Její stáří bylo minimálně 20 tisíc let, ale klidně i 250 tisíc. Další nález přidal v roce 2005 Jiří Spáčel z Nového Bohumína. V první řadě to byl obratel mláděte mamuta, který je v současné době v muzeu Bohumínském. No a v nedávné době, v podstatě v minulý rok, jsem našel roh. Shodou okolností zhruba půl roce potom, co jsem našel já tento roh, Poláci uveřejnili na svých stránkách facebookových nález, dali tam i fotografie a zjistil jsem, že jsou úplně shodné s tím, co jsem našel já. No a měli tam odborný posudek k tomu, že to je od Skota, které a ten nález je starý tak 5 až 6 tisíc let, ale můj případ není ještě potvrzen.
Městské muzeum, kde jsou mamutí stolečka i obratel uložené, funguje v suterénu hotelu pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně od roku 2016. Otevřeno má každý den. Časem by sem mohl přibýt i nejnovější nález. Doma si ho nenecháme, protože nevím, co bych s ním dělal. Skutečně potřebuje nějaké ošetření. Takže už jsme oslovili Muzeum Těšínska, ti to mají o toto zájem, jsou schopni toto nějakým způsobem ošetřit a umístit tento zub do Městského muzea pod Zeleným dubem. Z kraje týdne nález putoval k odborníkům do Muzea Těšínska, kde podstoupí podrobnější zkoumání. Ještě měsíc po tragickém požáru zůstávají v péči nemocnice dva popálení lidé. Hojení ran probíhá bez komplikací, uvedli lékaři. Žhář 8. srpna benzínem zapálil byt ve Věžáku v Nerudově ulici. Zahynulo 11 lidí, 4 z plamenů utekli. Muž je ve vazbě. Na místě tehdy zasahovalo na 80 hasičů, zdravotníků a taky policisté a strážníci. Sál hotelu pod Zeleným dubem. Úterý, pravé poledne. Přesně měsíc po požáru. A na jednom místě mnozí z aktérů zásahu, z jednotek a útvarů působících v Bohumíně. Nasazovali svoje životy, svoje zdraví a bohužel v těch prvních chvílích se kvůli médiím a kvůli některým divákům té situace a kvůli sociálním sítím nestali hrdiny, jak by si zasloužili, ale spíše obětmi. A my jim chceme říct, že si jich nesmírně vážíme a že jim za tu práci děkujeme. Z pohledu vlastního zásahu musím říct, že v tuto chvíli nevidím žádný problém, který byl v začátku avizován médií z hlediska jakýsi pozdního dojezdu nebo nečinnosti. Spíše naopak, myslím si, že všichni pracovali s extrémním vypětím pro to, aby se podařilo ty lidi zachránit. První hasiči dorazili na místo požáru do 4 minut od nahlášení. Byli to muži krajské jednotky z Nového Bohumína a dobrovolné ze Starého Bohumína. Už v tu dobu byl byt kvůli zapálení benzínem v plamenech. V domě 9 lidí hasiči zachránili, další 4 evakuovali. Druhá stránka věci byla ta, že byl velmi výjimečný a náročný i tím počtem vlastně těch obětí. Takže to bezesporu vlastně určitým způsobem se projeví na té psychice a to byl také důvod, proč jsme s našimi lidmi museli pracovat. Po příjezdu na místo události se dva členové naší jednotky vybavení dýchací technikou a potřebnými věci vydali nahoru s profesionálními hasiči do toho 11. patra a zbytek jednotky provádělo doplňování vody do potřebných vozidel. Fyzicky náročná jakoby událost to byla, ale bohužel je to práce. První posádka zdravotníků byla na místě do 5 minut od chvíle, kdy řídící středisko přijalo oznámení. Byla to záchranka z Bohumína. Postupně dorazilo dalších 5 zdravotnických a 3 lékařské posádky plus vrtulník. Na místě ošetřili 15 lidí. My si hasičů a všech dalších složek nesmírně vážíme už proto, že jsme na soutoku dvou řek a čas od času se tady prožene povodeň, takže víme, že se bez nich neobejdeme. Na druhé straně město má poměrně nízkou kriminalitu ve srovnání s jinými díky velmi dobré práci městské policie a státní policie. A bohužel čas od času přijdou i takové chvíle, kdy kterým nemůžete zabránit, kdy prostě tady v tomto případě se někdo zbláznil a stal se mnohonásobným vrahem a oni dělali všechno pro to, aby těch obětí bylo co nejméně. V sobotu 12. září v 17 hodin a 45 minut oběti požáru uctí tóny kostelních zvonů. Mezitím pokračují opravy škod v požárem zasaženém paneláku. Účet se blíží k 10 milionům korun. Tisíce knih a časopisů se do ledna zabydlely v dočasném azylu vedle Solné jeskyně. Knihovna v pondělí přestěhovala hlavní část fondu dětského a dospělého oddělení i teen zóny do náhradních prostor. S transportem knihovnicím pomohla stěhovací firma. Do zázemí, kde dříve fungovaly potraviny a následně prodej na nábytku, nejprve přemístila regály. Stěhováci je ustavili do několika řad a sekcí. Hned u vstupu bude dětské oddělení. V zóně vyhrazené dospělým pak nebudou chybět mimo jiné detektivky a oblíbené romány pro ženy.
provizorní knihovna otevře v Novém Bohumíně v pondělí 14. září v 8 hodin ráno. Čtenáři mohou zároveň využít kteroukoliv z poboček v městských částech. Příběh Sokolovny v Záblatí se píše už 90 let. Výročí tamní sokolská jednota společně s hosty oslavila slavnostním setkáním a valnou hromadou. Program doplnila výstava současných i dobových fotografií, podpořila ji nadace ČES. Sokol Záblatí vznikl v roce 1911 a touha po vlastním zázemí byla velká. V roce 1926 se Sokolům povedlo získat parcelu a na jaře 1930 začali s výstavbou. Dobrovolnicky odpracovali skoro 8800 hodin. Sokolovnu, která je dodnes centrem dění v Záblatí, slavnostně otevřeli 6. září 1930. Jednota nyní sdružuje 170 členů. V tělocvičně se scházejí oddíly všestrannosti, stolního tenisu, badmintonu, florbalu, jógy a zdravotního cvičení, rytmiky a tabaty. Sokolovna je vyhledávaným zázemím pro sportovní i společenské akce, včetně plesů a oslav. Skoro 50 závodníků, 10 týmů a 3 země. Česko, Polsko, Slovensko. Vzpírárna na FAI o víkendu hostila 55. pokračování oblíbené velké ceny. Překvapením ročníku byly právě domácí z klubu Bonatrans Bohumín. V soutěži družstev zvítězili s velkým náskokem. K nejlepším členům týmu patřili Martin Šimek, Martin Kantor a Jakub Barteček. Šimek kategorii starších žáků v konkurenci 12 dalších závodníků vyhrál výkonem 166 kg ve dvojboji. Kantor obsadil ve stejné skupině druhé místo. Soutěž žen vyhrála Veronika Volná výkonem 142 kg. Bodoval také bohumínský klub CVG, získal 3 medaile. První místa zajistili žákyně Sabina Térová a juniorka Tereza Sklárčíková. Bohumín v létě investoval do venkovních dětských koutků a hřišť na sídlištích. Pro nejmenší děti přibyly atrakce mimo jiné v ulicích Svatopluka Čecha, Bezručova a Slunečná. Celkově s instalací a úpravami prostoru za více jak 700 tisíc korun. Odrostlejší mládež pak pro změnu ocení obnovená venkovní hřiště. Letos rovnou ve třech lokalitách. Sídliště v Tovární ulici je v Bohumíně nejmladší. Nicméně uplynulo 30 let, čas, který se na venkovních hřištích podepsal. V létě dvě tamní plochy prošly rekonstrukcí, včetně úpravy terénu kolem nich. Teď se dostal ke slovu na střik line. Nejprve vyměřit a pak vyznačit plochu pro basketbal a přehazovanou. Plochy vlastně asfaltové tady na těch hřištích už fakt dosloužily, protože tady to hřiště vlastně vyrostlo zároveň s tím sídlištěm, takže už bylo hodně opotřebované. Tady jsme nechali vlastně odstranit ten původní asfaltový povrch, nový vlastně natáhnout a dneska vlastně probíhá lajnování. Město Bohumín vlastní a spravuje dětské koutky a plácky ve městě a každoročně nemalou částku věnuje do jejich obnovy. Dochází postupně i k obnově atrakcí, které byly pořízeny ještě v minulém století a již si zaslouží zmodernizování. Hned vedle hlavního hřiště je menší. Jednou z variant bylo jeho zrušení. Nakonec zůstává a nabídne skákací plochy pro mladší děti. Dnes se opět vrací do módy, třeba skákací panák nebo twister. Změní se i nedaleký herní koutek. Máme tady ještě v plánu nějaké úpravy menší, jsou tady dosluhující atrakce, které možná na podzim teda odstraníme a příští rok máme v plánu objednat novou vlastně trojhoupačku s tím, že už necháme udělat i rovnou dopadovou plochu z umělé hmoty, aby to bylo pro ty děti komfortnější. Obnovené hřiště pro basketbal a přehazovanou mají také v Glinoči ve Skřečoni. Školáci na sídlišti v Bezručově ulici U Železáren si pro změnu mohou na omlazeném plácku zahrát streetball. Celkové letošní náklady do úprav ploch se daní 850 tisíc korun. Co se týče agendy obstarávání sportovišť, tak je to opravdu jedna z největších akcí a to je právě ta změna těch povrchů na povrchy asfaltové, čím se zlepší samozřejmě komfort na šlapu, údržba a hlavně bezpečnost sportovců.
V tuhle chvíli už má radniční odbor školství vytipovaná místa k proměně pro příští rok. Zda se dostanou na seznam realizovaných, bude odvislé od rozpočtu. Podobně jako jiná města, také Bohumín řeší výpadky v daňových příjmech kvůli době covidové. Měla to být veselá poutní neděle, ovšem počasí nabídlo v zakaboněné verzi. Dopoledne déšť a odpoledne zatažená obloha doprovázely poutní veselici ve Starém Bohumíně. Kvůli tomu dorazilo do historického jádra města mnohem méně návštěvníků a také stánkařů. Nicméně hravým dětem to až tak nevadilo. Mistři kolotočáři rozpohybovali své stroje i pro komorní počet zájemců. V kurzu byly kolotoče všech velikostí, skákadla, nafukovací hrady a stejně tak oblíbená stará dobrá autíčka. Snad si počasí napraví reputaci ve Skřečoni. Pouť se za tamním kostelem koná už tuto neděli 13. září. Sportovní střelce prověřila na střelnici v Záblatí víkendová velká cena Bohumína. Z letošních 12 přihlášených účastníků, včetně jedné odvážné ženy, měl nejlepší mužku Jakub Fitz. Obhájil tak loňské vítězství a zase si odvezl putovní pohár do Rychaltic. Druhé místo obsadil Pavel Mezera a třetí příčku Martin Mrázek, který byl nováčkem klání. Akci klubu sportovní lovecké střelby podpořilo město. Cvičením jógy pro dobrou věc. Místní psí a kočičí útulek pro opuštěná zvířata podpořili účastníci skoro 4-hodinového seriálu dnes tolik populárního cvičení a meditace. Aerobik klub Bohumín ho uspořádal v Bosporce. Hned ráno se klasické jógy chopila zkušená lektorka Michaela Michelle Lalíková. Protažení, práce se dechem, jogové pozice, takzvané asány, plus vedená relaxace a krátká meditace. Prvky, které nabídly také Jolanda Burová a Martin Tomeš. Dobrovolným vstupným účastníci přispěli pro útulky částkou 4800 korun, za které spolek nakoupí krmivo. Maratónem jogy Aerobic Club zahájil podzimní sezónu. 9. až 11. října pořádá v Malenovicích Yoga Weekend. Každou středu v podvečer pak nabízí v Bosporce hodinu step aerobiku. Pocházejí každý z jiného konce republiky a přece se našli. Spojila je hudba a láska. Taková, jaká je na společné cestě životem, provází už 50 let. Anna a Jan Jurákovi oslavili zlatou svatbu v sobotu 5. září, v den výročí manželského slibu. Ženich pochází z Bohumína, nevěsta se sem přivdala. Narodila se ve městě Stot na Plzeňsku. V mládí hrál na saxofon a klarinet, což zúročil na vojně v kapele. Osud tomu chtěl, že jednoho dne hrála ve městě Stot. Tam se pan Jan poprvé setkává s Annou, se ženou jeho života. 5. září 1970 si v jejím rodišti řeknou ano. Oba se následně přestěhují do Bohumína. Opřední jeden od druhého jste čelili nepohodě. Věděli jste, že právě v této jednotě ducha i srdce je vaše síla. Síla vašeho vztahu a vaší lásky. Bylo to čaj o 5., kde jsme jako prostě vždycky chodili, no a tam hrála vojenská kapela, no a my jsme se do sebe zakoukali, hned na první pohled. Čím vás žena oslovila? Pohledem a oblečením. V roce 1971 se Jurákovým narodil syn Tomáš. O 6 let později do rodiny přibyla dcera Iveta. Mladá rodina to neměla snadné a proto otec, aby si přivydělal, začal promítat v místním kině a časem i na festivalu ve Varech. Celý život pracoval jako elektromontér u železnice. Paní Anna byla prodavačkou, působila v potravinách jako pokladní. Víte, že jo?
Je to tak. Stačí se podívat a už víme, co máme dělat sami dva. Existuje nějaký recept na to, jak zůstat společně 50 let? Ony jsou chvíle určitě pozitivní, jsou chvíle negativní. Mějte se rádi. Důvěřovat. A důvěřovat si. To obdivuju, když třeba jdu na túry nebo jdu do toho, tak on všechno udělá doma. Tak toho musím pochválit, že mě pomáhá navzájem. Fakt. Jsme jednička prostě, no. K zálibám Jurákových patří dům, zahrada a jízda na kole. Paní Anička od mládí ráda cvičí. Dodnes je aktivní členkou Sokola, kde předcvičuje seniorkám. Jurákovým jsou radostí podzimu jejich života vnoučata Kateřina, Filip, Matyáš a Kornela a spolu s nimi pravnouček Eliáš. Zastupitelé Bohumína se sejdou k 12. jednání v aktuálním funkčním období. Na programu mají mimo jiné rozpočet pro příští rok. Zasedání je v pondělí 14. září od 14 hodin veřejně přístupné a vysíláme ho v přímém přenosu v síti kabelových operátorů a na internetu. Taneční soubor Radost a Impuls, působící pod Domem dětí a mládeže, pořádá nábor dětí ročník narození 2013 až 2017 v tělocvičně v Revoluční ulici u Železáren v pondělí 14. září od 16 hodin. Legenda českého roku s fenomenálním ostravským saxofonistou na jednom pódiu, Roman Dragoun a Michal Žáček v sálu hotelu pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně v pondělí 14. září od 19 hodin. Tvořivé dílničky, klaun, malování na obličej a také dort. Centrum rodiny Bobeš slaví 21. narozeniny. V úterý 15. září od 9 do 12 hodin. Po celý den vstup zdarma. Chystám se pečovat nebo už pečuji o své blízké. Co taková péče obnáší? Jakou finanční podporu mohu získat? A které organizace mi pomohou? Besedu pořádá Charita Bohumín v salonu Mariška vedle kavárny ve čtvrtek 17. září od 16:30 odpoledne. Volné pokračování kultovní one-man show Caveman nabídne K3 v sobotu 19. září od 19 hodin. Hrdinkou představení je jeskyní žena Cave Woman. Pobaví vás trochu jiným pohledem na lásku a partnerské vztahy. Naše reportáže najdete na webu bohumin.cz/videoarchiv, videa a fotky také na profilech sítí YouTube, Facebook a Instagram. Díky za pozornost a na viděnou. Z netradičního místa a také z netradičního pohledu se podíváme na naše město. Zajímavý pohled, co říkáte. Z výšky 100 metrů vypadá Bohumín a jeho městské části úplně jinak, než jak jej znáte. Naše dnešní soutěžní otázka se bude týkat leteckého pohledu na jednu městskou část Bohumína. Poznáte kterou? Malá nápověda. V letošním roce si tato městská část připomíná 715 let od svého založení. Bohumína rovnou na 6 týdnů do jihovýchodní Asie a tentokrát i s otcem, který, ač se zpočátku trochu zdráhal, tak nakonec ochutnal smažený hmyz, což je tamní lahůdka. I o těchto tématech dnes budu hovořit s cestovatelem bohumíňákem Jakubem Kacířem. Jakube, zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Tak už jsem zmínil jihovýchodní Asie, to byla volba, protože vy cestujete opakovaně, vy jste známý bohumínský cestovatel. Proč jihovýchodní Asie tentokrát? Jaký byl plán? No, plán byl takový udělat si trošku lehčí konec roku, protože po naší expedici v Africe jsme se rozhodli, že chceme tak trošku jako uvolnit na Vánoce.
a podívat se do nějakých bezpečnějších a stabilnějších destinací. My už jsme právě jednou v Jižní Asii byli, v Jihovýchodní Asii byli, ale jenom v Thajsku. Moc se nám tam líbilo, tak jsme se vydali někam, kde jsme teda ještě těch částí, které nám chybí. Takže nakonec padla volba na Tajvan, Vietnam, Kambodžu a Myanmar. Půjdeme pěkně po pořádku, začněme u Tajvanu. Jaké zajímavosti tahle ta země nabízí? A Tajvan je fakt jedna z nejúžasnějších zemí, kde jsem kdy byl, to musím říct rovnou. Mě tam naprosto uchvátila ta organizovanost, ta čistota na ulicích a vůbec taková ta modernost. A hlavně teda lidé, ti jsou strašně milí a strašně hodní. Je docela škoda, anebo možná naopak docela dobře, že tam moc turistů nezavítá, protože ten Tajvan je tak trochu ve stíny Číny a Japonska, kde vlastně kam většina turistů jezdí. A na Tajvanu se tak trochu jako mísí ta čínská a japonská kultura, ale zároveň si zachovává i svůj vlastní ráz, což je paráda. Takže jsme si ten tur Tajvan fakt mohli vychutnat bez turistů, takový syrový, jaký doopravdy je. A to z něj dělá vážně jako jednu z nejkrásnějších zemí, kde jsem kdy byl. Co je pro Tajvan typické? Jsou to trhy, tak jak je znám z Objektivu a z dalších cestovatelských magazínů, kde jsou to dlouhé ulice stánků a pultů? Řekl bych, že přesně tak, jak říkáte. Na Tajvanu já dříve nejkrásnější trhy, co jsem kdy viděl, to byly v Thajsku a myslel jsem, že to jakože asi nemá šanci nic překonat. Ale Tajvan mě naprosto uchvátil tím, že vážně skoro každý den se někde koná nějaký obrovský trh. Vážně jakože zavřou celou jednu obrovskou dlouhou ulici, tam prostě lidé od 5. hodiny naskládají ty svoje stánky, svoje pulty, svoje zboží a prodávají. Můžete tam vážně najít úplně všecko a hlavně teda i jídlo, kuriozity jakože z jídelníčku tajvanského. Další zemí, kterou jste navštívili, to byl Vietnam. Vy jste ho projeli od severu k jihu, a to vlakem. Co vás tam zaujalo nejvíce? Je to úplně něco jiného než Tajvan? Vietnam je úplně jiný svět než Tajvan. Vlastně od organizovanosti a čistoty Tajvanu jsme se najednou přesunuli úplně chaosu, špině na ulicích a takovému typickému asijskému zápachu. To pro nás ale jako překvapení nebylo, to jsme čekali, ale spíš nás překvapilo, kolik turistů už teďkom do Vietnamu jezdí, že vážně už ten Vietnam i docela ničí, jo? Že jakože trpí pod těmi nápory toho turistů, že ta kultura už se tak jako smazává a takové ty standardy se přizpůsobují těm evropským nebo americkým, což je docela škoda, protože Vietnam je opravdu krásná země, jak říkáte, dobře se tam cestuje hlavně tím vlakem, můžete ho projet od severu k jihu a navštívit spoustu krásných míst, třeba na severu jsme navštívili Halong Bay, což patří úplně k nejkrásnějším místům, kde jsem kdy byl, a pak je tam hodně jako míst, které jsou nějak spojené s tou vietnamskou válkou, což nás hodně zajímalo. Například tunely Vinh Moc, což jsou vlastně tunely, které za vietnamské války sloužily k ukrytu celé jedné vietnamské vesnice. A to se mi na tom Vietnamu líbilo, že jsme si mohli tu vietnamskou válku jsme mohli vidět jakoby z pohledu místních, ne z nějakého amerického hollywoodského pohledu. Jo, protože od těch tunelích, kde se schovává Vietkong a útočí na Američany, o těch se tak nějak jako ví, ale tady o těch tunelích, které jakoby zachraňují životy nebo jako schovávají místní obyvatelé před intenzivním americkým bombardováním, to jsme moc nevěděli a je fakt, že to bylo hodně působivá návštěva. Zkušený cestovatel se pozná tak, že průběžně ze svého cestování na sociální sítě zveřejňuje nejen fotomateriál, ale také video. A díky tomu jsme mohli prakticky online vidět to, že jste spolu s přítelkyní, protože jste cestovali společně, prožili tropickou bouři. Ale pro tamní lidi je to asi už běžná věc. Je to tam moc nevyvádí z míry. Moc to tam neřeší. No, ta tropická bouře nás zasáhla v Ho Chi Minhovém městě, což je bývalý Saigon. A byl to jako zážitek, který jsem jako nikdy předtím nezažil. To Ho Chi Minhovo město působí tak jako moderně, jsou tam jakože mrakodrapy a je to takové dost moderní město, což se ale dá říct o té jejich kanalizaci. Když přišel vlastně takový ten liák, tak ta kanalizace tomu absolutně nestačila a procházeli jsme se na ulici a nakonec jsme si všimli, že najednou se hladina vody nějak zvyšuje a ulice se zaplavují. No, až to nakonec tady dopadlo tak, že jsme se brodili až po kotníky vlastně celou noc, ale ti místní to vůbec neřeší, ty restaurace jsou pořád otevřené, jezdí tam normálně na skutru nebo se normálně procházejí po ulicích a hraje všude hudba, je to taková party na vodě, bych řekl, a jsou prostě zvyklí. Nahrál jste mi restauracemi, protože o vietnamské kuchyni se traduje, že je údajně jednou z nejzdravějších na světě. Proč? To je pravda, ta vietnamská kuchyně mě úplně uchvátila, je to hlavně teda tím, v Vietnamu se můžete i přejíst a nemusíte se vůbec kvůli tomu cítit nějak špatně, protože ta jejich kuchyně je hodně jako lehká, je tam hodně zeleniny,
i kterou my třeba tady jako neznáme, takže když se přejíte, tak se pořád necítíte nějak nepohodlně. Ale zase naopak, když se potom třeba po nějaké delší době ve Vietnamu vrátíte do České republiky, tak můžete mít problém jako strávit to naše české jídlo. No a musím říct, že opravdu ta vietnamská kuchyně se mě opravdu získala. V určité fázi se k vašemu putování připojil váš otec, o kterém jste mi prozradil, že snad za celý svůj život neopustil evropský kontinent. Najednou se ocitl v Asii a to je úplně jiný svět. Jaké byly jeho reakce? No, tak ty reakce je těžké popsat. On sice nikdy mimo Evropu nebyl, ale hodně dlouho potom, vždycky potom toužil, sledoval různé dokumenty nebo četl knížky, ale nikdy se mu nějak nenaskytla příležitost nás třeba navštívit až teď, konečně, takže si splnil svůj dlouhodobý sen. A musím říct, že já a Marion jsme byli strašně překvapení, jak všechno zvládá. On si vůbec na nic nestěžoval, všechno si jako spíš užíval. Nevadilo mu nějaké nepohodlí nebo špína na ulicích nebo ten typický asijský zápach. Na to si nějak zvykl. Co ho možná překvapilo, to byly, on je totiž elektronik nebo elektrikář někde v nějaké firmě, takže ho dost zaskočily ty rozvodové sítě, které vlastně nemají vůbec žádný řád v Asii, takže místo toho, aby si třeba fotil jakože domky nebo nějakou kulturu, tak objektiv namířil nahoru na ty rozvodové sítě a to hodně bavilo. A taky byl velmi odvážný, minimálně co se týče gastronomie, protože, jak už jsem naznačoval v úvodu, vy jste s tátou šli do restaurace, kde, dejme tomu, řízek a podobné české věci vůbec nejsou a je tam ten hmyz. Tak co jste si dali? No, takže, ale nejdříve musím říct, že to byl tátův nápad, že on nás jakože poprosil, jestli můžeme nějakou takovou restauraci najít a vzít ho tam. My jsme tu restauraci teda našli, ale to, kam jdeme nebo do jaké restaurace jdeme, jsme mu řekli až na půli cesty. Místo nějakého zděšení nebo zrození spíš nasledoval, jakože byl jakože šťastný a těšil se snad ještě víc. No a nakonec jsme si tak jako všichni, nechtěli jsme riskovat a objednali jsme si jakoby pro nás tři jenom jeden talíř, ať si to můžeme rozdělit. A nakonec jsme si teda objednali jakože nějaký talíř s smaženou tarantulí, mravenci s nějakými larvami a štírem, myslím. Jak tedy jakoby chutná kambodžská smažená tarantule? Lze to k něčemu přirovnat? Vůbec nevím, nenapadá mě, k čemu to přirovnat, ale musím říct, že jako tarantulí zareček zrovna nepatří k nejoblíbenějším věcem, co jsem kdy jedl. No ale hlavně, jak si táta pochutnal, jak mu šmakovalo? Musím říct, jakože já a táta jsme tím nějak jako netrpěli, my v hlavě jako moc nemáme jako zabrany, co jíst a co ne, ale spíš Marion, ti Francouzi jsou takový gurmáni, takže ta by vám možná řekla, že to byla úplná katastrofa, no. Zkrátka nepřišla tomu na chuť. Ano, ale přišla rozhodně na chuť třeba chrámům v Kambodži, které jste navštívili. A tam je zajímavost, vy jste mezi nimi putovali na jízdním kole. To tam je takhle zvykem? Zvykem to úplně není, ale nejdříve musím říct, že ten komplex v tom Angkoru je vlastně obrovský a že prozkoumat ho trvá minimálně 2 dny. Proto jsme se rozhodli pro nějaký rychlejší prostředek, cestovní prostředek. No a protože většina turistů si teda zaplatí nějaký zájezd ve velkém autobusu, na skútru nebo v tuktuku, tak jsme se k ním nechtěli přidat, chtěli jsme si to spíš udělat tak nějak jako na vlastní pěst. Takže jsme si v tom městečku, které se nachází 7 kilometrů od těch chrámů, kde jsme jako bydleli, půjčili na 2 dny kola a jezdili si tak nějak po nich s tím, že jsme se snažili co nejvíce vyhnout těm davům, těm turistům a docela se nám to dařilo, užili jsme si tam. A k zajímavosti také můžeme přiřadit farmu na hedvábí například, kterou jste navštívili. To byla naše první exkurze i s tátou. Něco takového jsem ještě jako neviděl. Ti lidi na té farmě pořád pracují jako takovým starým způsobem, na takových dřevěných strojích a ta vlna se vlastně jako vyrábí jakože vlastnoručně. A je to hodně dobrá kvalita toho hedvábí. No a nakonec ta exkurze nám trvala nějakých 40 minut, ale hodně jsme si užili. Navíc to pomáhá té místní komunitě, protože tam opravdu jsou zaměstnaní jenom místní lidé, kteří to ani jakoby nedělali, nevyrábí jen tak pro turisty, ale vůbec pro místní lidi. Vy máte spoustu zážitků a ne všechny stihneme ve studiu B podrobně probrat. Na to bohužel náš čas je velice, velice krátký. Ale vy jste své putování zakončili v Myanmaru, což je bývalá Barma. Co je pro tuhletu zemi typické? Co byste nám doporučil k návštěvě? No, co je typické pro tohle zemi, to je jednoduché, to jsou pagody. Tisíce a tisíce velkých, krásných a zlatých pagod.
Něco takového jsme v životě neviděli. Tak jak se v Finsku přezdívá země tisíce jezer, tak právě Myanmaru nebo bývalé Barmě právě země tisíce pagod. Je to úplně jedna z nejúžasnějších zemí, kterou jsem kdy navštívil, protože ona se zrovna nedávno otevřela světu po dlouholeté krutovládě jedné vojenské chunty. Takže to je vážně pár let, možná tak 6 let nejvíc, co se otevřela. A těch turistů tam vážně ještě pořád moc není, takže si můžete úplně vychutnat takovou syrovou a něco takového. Ty informace o tom, co tam jakože očekávat, jsou dost špatné, takže jsme jeli úplně naslepo i vlastně s tátou, ale byla to krása, vážně ta země. Co vás tam zaujalo nejvíc? Možná bych řekl, že mniši. Tolik mnichů jsme jen tak jakože volně na ulicích vůbec jako ještě v životě neviděli. No, kdybychom ještě se zastavili u samotného putování, tak vy během těch 6 týdnů vystřídáte spoustu dopravních prostředků. Já jsem si tady udělal poznámku, že se vás chci zeptat na Orient Express, protože u nás Češi nadávají na spožděné vlaky, že není Wi-Fi ve vlaku a tak dál. Jak to funguje tam? V té Barmě jsme byli nuceni, nebo ne nuceni, jsme si vybrali, že pojedeme vlakem jakoby jenom jednou, že pojedeme z Baganu do Rangunu. Ta cesta měla trvat 18 hodin. Koupili jsme si tu nejvyšší první třídu, která se od té nejhorší líší možná jenom tím, že máte jakože měkké sedačky. No a je to dost zážitek, ta jízda tím vlakem, protože tam v oknech chybí skla, dveře se nezavíraly, ale to je na tom to krásné. Dokonce cestou po vás jako mávají, volají na vás děti a doufají, že jim hodíte nějakou sladkost nebo cokoliv vlastně k jídlu. No, ale říkám, že měla trvat 18 hodin, to proto, že jsme nakonec teda nedojeli asi jenom 70 km od Rangunu, kam jsme měli namířeno, vlastně ten náš vlak vykolejil. A naštěstí vlastně v té Barmě teda ty koleje jsou dost staré, takže ty vlaky nemůžou být rychlé, takže se naštěstí nic nestalo a vůbec nikdo nebyl zraněn, což bylo fajn. A těm místním to zase tak jako zvláštní nepřišlo. Oni se prostě vzali si svoje zavazadla a šli na nejbližší autobus. My jsme už předtím, než jsme jako tím vlakem měli, slyšeli o tom, že se to může stát, jenom jsme doufali, že se to nestane, no, nám, no, ale bohužel. Ani tahle ta situace vás samozřejmě neodradila od dalšího cestování, protože vy už teď máte další plány. Ono to funguje tak, že vy pracujete v průběhu roku v zahraničí, abyste vydělal peníze na podobnou expedici a mám tady poznámku, rok 2020 už je naplánováno a bude to Latinská Amerika? Můj velký a možná i největší cestovatelský sen je procestovat tu Latinskou Ameriku úplně křížem krážem a tím myslím od Karibiku přes Střední Ameriku až do Jižní Ameriky a celou tu Jižní Ameriku. Takže tohle bude náš další cíl, ale samozřejmě nejdříve na to budeme potřebovat hodně kapitálu, takže nejdříve vydělávat. Tak takové jsou plány cestovatele Bohumíňáka Jakuba Kacíře, který podnikl 6-týdenní expedici, chcete-li putování po jihovýchodní Asii. Jakube, děkuji za rozhovor i za vaše zážitky. Děkuji. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa. Naslánou. Kaple svatého kříže zvaná Pustyňa, pocházející pravděpodobně z roku 1733, se nachází za dnešním starobohumínským hřbitovem. Její význam spočívá především v připomínce poustevnického života dvou bohumínských měšťanů v 18. století. Ti se stali řeholníky třetího řádu svatého Františka z Assisi a roku 1756 získali povolení postavit si právě v blízkosti kaple svatého kříže poustevnu. K této kapli se konávala také každoroční prosebná procesí za zachování zaseté úrody.